My life be like, yeah, my life. Já jsem vám sliboval, že vám tady ukážu tu moji pig farmu v akci, takže vám ji předvedu. Tady máme prasata, semka se naplavili tamhle od hora. Jelikož si máčkeme jenom tady na páčku, prasata už tady nejsou, jak vidíte, tak zase zavřeme páčku. No a tím automaticky slezeme dolů a dole máme bohatství pečeného masa. Jak to funguje? To vám ukážu hned. Prase, které je tady nahoře, mu odepnete pod nohama zem, ono padá a tady se zapálí to prase. Tady se to prase zapálí a tím automaticky, jak se tady to prase zapálí, tak to začne hořet a tady spadne už na maso dolů. Je to dost dobrá vychytávka, takže by se vám možná mohla i hodit někam, kde vyhrajete, ale jelikož já teď mám zase ještě jedno prasátko, to bude velice malý steak. Ale tak co, ještě jednou vám ukážu s tím prasátkem, přijdete, máčknete na páčku a jak to postavit, to už jsem vám ukazoval v minulém díle. Přijdete, skočíte do díry, sjedu dolů, jo, prostě, no a přijdete sem, je mi to jasný. Je mi to jasný. Bych vám to rád ukázal, jelikož, ale se mi tady začalo lagovat hodně, ale z toho asi moc nic nedělám. Takže, ale koukejte, že ono by to fungovalo, kdyby. Pak jenom kdyby. Tady netekla dolů voda a neudělal tady obsidian. Jo, ale nejlepší je tu lávu měnit tak jednou za den, ale můžete i si ji neměnit třeba 2 měsíce, ale já to dělám, prostě, když hraju před hrou, postavím si to, tak to hlavně dělám. Když hraju, dělám si farmy, dělám si všechno možné. No a já se s váma v tomto díle loučím ukázkovém. A tak ahoj.